víte, co je nevýhoda toho, když vám spadne hra? Takže všechno musíte dělat znova. Takže jsem vlastně celý ten den, co jsme doteďka udělali, musel udělat všechno znova. Takže jsme zpátky tady. A jdeme zpátky sem, doufám, že to znovu nespadne. Nevím, proč to tady spadlo, zničilo nic ta hra mi nikdy nespadla, prostě zničilo nic prostě na... Čau, jako. Tady jsou mříže. Takže to je docela špatný, jako. A já se bojím, že tady to má zbraň. Nejsem si tím jistý. Nahoru. Nebojte, ale nechci nic udělat. Hej, what are you looking for? Hej, ten má... Oh shit. No prdele, on má... Přesně tohle jsem doufal, že se nestane. A ještě nás vyrejdovali. Přišli jsme o Marka, přišli jsme o nůž. Přišli jsme o dobrýho scavengera. Už jsme jen dva. Super. Fakt super. Jediná výhoda je snad to jenom, že nevypotřebujeme tolik surovin, no. To by teda bylo radši, kdyby teda i umřela, nevím, Bruno. Sorry Bruno, ale je to tak. Jsi nepodstatnou částí naší skupiny. Super. Superino. Já jsem ty ženský zabít, vole. Bylo by to možná lepší. Nebo spíš se nemohl tam pohrát ten čuplík a já jsem rovnou do něj s tím nožem, jak mu je tam vyskočil. Třeba bych ho sundal dřív, než on mě. Což by bylo dobrý, protože bychom získali brokovnici. Sice by byl smutný z toho, ale no by brokovnici. A hodně surovin. No, takhle bohužel máme ani jedno. Někde u dveří. Zase tady ten. Pavel. Ne. Bruno. Dojdi tam. Někdo je u dveří, no neříkejte. Let's make a deal. OK. Co pro nás máš, chlapče? Potřebujeme asi jídlo. Tady máš alkohol, jo? Ty jeden uličníku. Tak ty takhle. Sakra, to nechci. Tohle bych rád. Takže co to bude štít? Máme mu hodně cukru. Ah. Vidíte? 27 cukru a máme to docela dost. Jo. Dobrý, no. Tak asi máme deal. A čus. Budeš se lehnout, Bruno. Hele, nějaký jídlo máme. Takže to není tak hrozný. A... Teď host bude chodit na prohledávání tady Pavel a na stráži bude Bruno. Hotel. Nemocnice. Škola. Všude píše, že tam jsou mrtě, jakože tam je mrtě zbraní a potom tam není ani prd.
Půjdeme do asi do hotelu. Bude asi nejlepší. Nás nám zbraň. No nevadí, no. A taky toho my uneseme. Ach jo. Jestli umřej Pavel, tak... Hej. Jako hrát s jednou postavou, to je nemožný prostě. No takhle, ne hrát, spíš přežít. Tak se podíváme, jestli tam náhodou nikdo není. Není, dobrý, až to otevřem. Co to tady je? Ojojoj. Nějaký psychopat tady prej. Podle nějakých mrtvol tam. Tak to je špatný, tyjo, tady bych asi být nechtěl. Ale hodně součástek. Tak co je tam někdo? Je tam. To je ten psychopat určitě, jo. Tak má pistoli, no, tak čus. Bůh ti tady nepomůže, no. Dělá jakoby viděl, že tady jsem. V tom neví ani prd. Podíváme se tudy. A jsou za ty dveře, tam jsou zatrasený, takže tam nemůžeme. Podíváme se ještě tady. Potom ještě můžeme do sklepa. Nebo sklepa, no, do přízemí. A tady by nikdo být neměl. Taky to jsou zatrasený dveře. Takže můžeme jenom spodem. Ale... Tady to je zatrasený zase tady tím. No a tohle odklidíme, no. Tady máme času dost, takže... Můžu úplně v klídku tady odklidit, no a v klídku úplně ne, protože jste zdržování a docela mě to unavuje. No, trvá to dlouho bez lopaty, no neříkej. Ale materiál je málo a na lopatu to nebudem pít. Když bych nějakou našel, tak ji samozřejmě beru, ale jako nebudu tady pít materiál na lopatu, to už se říká, vezmu ten šperhák nebo něco. Momentálně jsem v situaci, kdy můžeme utrácet jak diví. Takže kachouku ještě počkáme, než tady Pavel odpíjí ty skutiny a doufám, že to nikdo nebude. Je otázka, jestli půjdeme dolů, anebo jestli půjdeme přes ty dveře, no, záleží, co půjde. Snad by tam nikdo být neměl, no. Tak dělej, Pavle, už to skoro máš. Tak tady se podíváme klíčovou dírkou. A někdo tam je, nějaký pán, dává si cigárko. Takže poslední věc se můžeme vylutovat bez toho, že by nás někdo viděl, tady nějaký šuplíky. Dvě dřeva, no. Úžasný. Já myslím, že lepší půjde, když půjdeme asi pryč. Nemá to cenu, už nějak sice no, máme jenom jedno místo v inventu, takže... Nebudem to hrotit. Jako nějaký jedný věci se nenechám se zabít. Den sedmý, no. Žijem 7 dní a už jeden z nás je mrtvý, no. Super. Doufám, že nás někdo nevyraboval. Řekni, že ne. Dobrý. Tak. Teď už máme hodně materiálu. Tak můžem. Už vyrobit konečně nějaký pořádný věci. A možná tady udělat už ty západy v tom baráku. Určitě. I když ten alkohol taky dobrý, tyjo. Ale nejdřív uděláme tohle teda. Opravíme ten dům. Aspoň tady tu velkou díru. Potom myslím, že ještě opravíme ještě tady tu jednu. A tady tu nahoře. Sice nevím, proč opravujeme díru tady ve třetím patře, ale OK. Tady to chápu, že tady to převezem normálně jako člověk. Tady si ten člověk doma vejde. Ale tady v tom patře, jako skoro na půdě, jak bys na sakra dostali nahoru, tyjo, to nechápu.
Což bych víc chápal, kdyby opravdu, já nevím, tady to okno třeba. Tak pojď, dělej, už to bude. Bum. No, je už je to lepší. Tak, co můžeme vyrobit? Tady crowbar. Lockpick. Když vyrobíme dva. Vyrobíme dva. Jeden vyzkoušíme rovno tady tu skříň. Nebo na nějakou skříň to bylo, rovno na tu spot. A ten druhý si necháme když tak na... Na to, až půjde někam hledat nějaký věci zase. Už na to tady dává možnosti. Tak, takže to běž. Jdeš proskoumat tu skříň, doufám, že tam budou nějaké dobré věci. Že to nebylo zbytečný. Že to aspoň nahradí ten materiál. A zase ty hranti. Nemám čas. Pavle, běž tam. Chci tě vychutnat spánek a bohužel nevychutnáš. Protože furt někdo otravuje. Tak, dobrý, obvazy, maso, šperhák, dobrý. Jo, vyplatilo se to. Tak teďka tam nahoru ještě bychom mohli. Ahoj, to jsme opět my a jsme hladoví. Super. Ach jo. Tak si to vemte, ježišmarja, běžte pryč. Jestli mi to nevrátí jednoho dne, tak budu fakt na strany. Pavel bude spinkat. A Bruno mezi tady vypáčí tady ty dveře. Nebo spíš odemkne, vypáčí, spíš tady ty vypáčí, no. Tak mé Pavel bude dostat k spánku, tak... Půjde si udělat nějaký jídlo. Pak vycraftíme když tak ještě nějakou novou věc. Máme 20 stupňů, to je docela dobrý. A máme akorát jeden šperhák a tady tu skříň. Doufám, že ta skříň bude stát za to, jelikož je tady chráněná. Zamčenýma dveřma, potom sutinama a potom ještě zapáčenýma dveřma. A potom ještě zámkem. Tak tam by měly být hodně dobrý věci. Tak, ty už si běž udělat to jídlo. A nějakou knížku tady, udělí z toho či palivo. To bude mnohem užitečnější. Tak a teďka polívku. Ježiš, mi dáme vodu! A máme, ale to musí být Bruno. A nic zajímavého už nemůžeme. Takže zkusíme, já nevím. Nějaký nůž. Nebo už asi vědět nebudem moc, ale... Podíváme se, co můžeme udělat. Já nevím, jestli se platí jako páčidlo. Ale... Jeden šperhák určitě. Protože jeden vyplitáme tady a... Jeden si potom vezme Pavel sebou. Já myslím, že bude nejlepší, když Paul už půjde potom sem. Vypáčí ty dveře a budu udělat pro něj tu polívku. Si tak nás vzájemně vymění ty pozice. Tak. Tak pojď to otevřít. Tam najde. To se nevyplatilo ani za nic. Super. Tak Pavel se půjde najíst a ty si běž lehnout. Tak můžeme se, no asi můžeme ukončit ten den. A já myslím, že jsem to asi, no ještě uděláme tady tu jednu noc a pak už to ukončím to video, už to bude docela dlouhý. On je furt unavený, když teďka spal.
Běž na stráži, no. Je to úplně jedno, jsi unavený. Aha, nový věci. Central Square. Tady to je nebezpečný, tam jsem umřel, to si pamatuju. Tady to je určitě nebezpečný, to je vojenský kemp. A vila. Dezertéři, Jeden lepší jak druhý. Zkusíme to náměstí. Jeden šperhák. Jdem na to. Vím, že na tom náměstí myslím, že sniper, takže jestli já jsem dát, tak už to můžeme rovnou vzdát. Nevím, jestli tam teda bude tečka, ale myslím, že jsem tady, jedno jsem tady potkal určitě. Tak docela dobrý věci. Co jen tady. Taky to jde. Co ty tady děláš, chlapče? Je tady hodně lidí, že to asi sniper není. Dobrý, tady se obchoduje úplně v pohodě. Super. Fresh vegetables. What do you want? Já nemám moc nic na to, abych mu nabídnul. A tady otevřeme na ty dveře. Já nevím, tam teda, no jiný, kdo tam asi je, ale jako... Přímě to jedno, jako už. A myšenou, uf. Někdo je, doufám, že má zbraň, tyjo. Jo, to... Nevím, jestli má zbraň, ale... Radši bych jsem se vzdálil, cvič. Zkusíme tady ty dveře. Tam by nikdo být asi neměl, ale radši se podíváme. Dobrý. On jde nahoru. Ne, nejde. Uf. Jde. Dobrý, a šovem. Docela stresující. Tak. Co tady máme? Tady nějaká na munici. Zatím necháme asi bejt, tady ještě ty náboje. Nebo spíš... ty. No, sakra. Ale jak to nazvat teďka momentálně. Prostě prázdní nábojnice, no. Tam někdo je? Není. Nahoru můžem? Nemůžem. Takže tady se vedeme ještě nějaký součástky a jdeme k exitu prostě. Tak, a to máme splněno. Run to exit. Aha, on tady nemůže, nevím proč. Takže to musíme doběhnout sami, vůčně. Nebo spíš, možně. Počkej. Dveře jsou zamčený? Jako vážně, jak se mám jako dostat teďka? Ne. Já bych rád odešel, chlapče, ale já nemůžu, chápeš, když tady jsi mi zamkl dveře. Last warning. Hej, ale já nemůžu odejít, chápeš to? Jsi mi zamkl dveře. Ne, nestřílej. Zavři. Ne. Pavle, ne, uteč! Hej, já nevím, co mám dělat. Já nemůžu utíct prostě. Nemůžu schovat, nemůžu dělat nic. A mám jenom fucking prostě pěstí jenom. Ale vypadá, že teďka stojí na místě, že stačí, když tady počkáme, než začne odpoledne. Nebo ráno teda. A přežijem to. Ty vole. Hejte na nic. Prej, odejdi poslední milování. No jak mám asi odejdi, jsi mi zamkl dveře, chlapče. Nevíš jako.
Prostě... Já jsem ji potichu předtím. Tam myslím, že kdyby jsem odklidil tady ty sutiny dole, tak teď jak kanalizace mám, jsem se dostal až sem k východu. No ještě jsou nějaký, myslím, že mi týže. Takže bych byl stejně v pasti, no aspoň bych nebyl úplně tam zraněný a na pokraji smrti, že jo. Proč? Co jsem komu udělal? Pomáhám malým dětem. Moc je tu, kde to vidíte. No, počkej si tam. No, počkáme, než začne to ráno a pak už to ukončím, ale neskončuje se moc dobře, no. Na začátku dílu zombie v pohodě, no a na konci dílu jeden je mrtvej, druhý je totálně zraněný, taky na pokraji smrti a třetí je smutný, hladový a unavený. Kdo ví, jestli jak jenom umře. Každou chvíli. Já jsem tady přeživší, tyjo, no. No, už to bude rychle. Myslím, že když už to bude na tý červený ty, tak už to možná se ukončí, ale myslím, že ne. Že to je takové varování, jakože už máme jako odejít. Měl bych toto místo rychle opustit, no. Jenomže ty nemáš jak chlapče, když já si zamčeno. Já jsem to chtěl opustit, ale ne, nemůžeš. Protože pán zamkl dveře a chce nás zabít. No, není moc času, no. Neříkej, fakt. Máš 20 minut. 10 minut. A konec. It will be harder to return. Myslím, že už to asi těžší nebude. Jelikož jsi zamčený a nemáš jako tam to dodejí, tak asi už to těžší být nemůže. Den osmý, jo. Den osmý, Bruno sám v domě. Bruno má taky zranění. Pane bože, to bude na další díl. No tak já se sám zatím rozloučím a uvidíme se do dalšího dílu, buď to ze hry This War of Mine nebo z nějaké jiné hry. Takže zatím se mějte a čau.